Takže dáváme už po druhý sardiny. Od té první se to liší tím, že jsme byli v kempu jenom jednou. Hodně jezdíme po areasostách, což jsou vlastně štelpaci. Zaplatíte 20 euro a máte za to, co potřebujete. Většinou ty místa se připomínají velký parkoviště pro karavany, a to je jako karavanový festival, ale mají skvělou polohu hned u pláže a jsou vlastně u všech významnějších míst, které chcete navštívit. Dali jsme asi 8 míst. Sardinie má určitě snad nejlepší evropské pláže. Bylo šílený horko, přes den 35, v noci 26 stupňů, vůbec se v tom nedalo spát. Leželi jsme, potili jsme se, takže jsme vždycky spali docela dlouho, protože ty noci byly hodně přerušované. Vaření je takový saunový zážitek. Je 400 stupňů, přesunuli jsme se na zase východní pobřeží do Orosei a máme před sebou poslední noc na Sardinii. Pěkný klobouky. We'll be right back.
Areál Sosta leží nějakých 5 kiláků od Orosej, tam si zajedeme na večeři. No, je tady poslední večer na Sardíny. Oh, jak to je mne. Tak to bylo něco. Gratuluju. Kolik to bylo? 15 kiláků nebo? No, dneska je poslední den na Sardíny. Večer nám jede trajekt. Já už jsem odmítl jet ještě na další nějakou jinou pláž, ještě honit další nějaký zážitek. Radši vytuhneme tady a pak už jenom volný přejezd. Asi 85 km do Olbě na lodění a zpátky na pevninu. Celkem to bylo 15 dní. Navštívili jsme 8 míst. Super domeček. Domeček u pláže. Jo. Kterou.
sardinský chleba. Sardinský chleba. A co teď? Dobrý. Chceš teda tam teďka talíři? Zberte se to. Losos. Nevím. Losos. Co je to ta sera? Sardinský dezert. Sýrovej. Připravuje se smažením velkého krupicového knedlíku s náplní z sýra, zakysaného sýra pecorino a citronové kůry na olivovém oleji nebo na sádle. Podává se zalitá medem, cukrem, někdy i solí. Tyhle knedlíčky. Tak my jedeme. Tak se sejdeme na zmrzlině. Sardiny, uvidíme se na trati. Před třema rokama jsme opouštili Sardiny a bylo to super. A jak jsem říkal, vrátili jsme se. Ahoj Sardiny, loučíme se s tebou. A máme od tebe památky. Tak jdem, tak jdem. Dělej trup, za trup, pořádně na hlas. We also remind you that the bar and self-service are located on deck number 6 are at your disposal for breakfast. Where are we? Zpátky. Cestu zpátky máme na dva dny a první noc zkusíme být někdy u Bolzána, u nějakého jezera. 600 km nahoru. Poslední přejezdovej den jsme se rozhodli strávit u Lago di Caldago. Je to kousek pod Bolzánem, myslel jsem, že jsem objevil úplně nějakou pidi neobjevenou věc, ale je to úplně nacpaný Němcema, Rakušákama a výrazně jiná atmosféra než na Sardiny, takže to je takový trošku tvrdý návrat do reality.
daří palmám na severu Itálie, když sněží. K jakému traktoru? K červenému, modrému nebo k červenému? A pod fíkovník nebo pod palmu nebo pod vinoje? To je bohatý kraj, to tak k modrýmu. Nebo do sudu. Tak na zdraví. Zdraví. Po měsíci prší, hurá. Blízký. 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 Ne málo. Víc.